Ja se, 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 ja se,
Stůj, nevez nikam dolů!
mezi něma jsme. Takhle, mezi hráčema. Reaguj! Zůstaň, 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 zůstaň
Stop!
Můžeš. Hraj. Máš, ano. Jde ty výborně. Dobrý balón. Pojď, nabídíš, pojď!
ještě otoč. Pojď! Tu a tu, tu a tu, pej! Uvaj, naň! Yes! Dobre, Posále, nachy se, nachy se! Rychlejc, jo, rychlejc, běžem přede skoro.
Stejně. Pojď mezi, oba mezi. Prava Jany. Sám. Skvěle Jany. Máj na ty stran. Sám. Pojď pod malou, zau.
Halzi, halzi! Tak! Tak! Víš? Otoč! Hlas! Pomale záda! Pojď za pole, musíš! Nechoď! Jdu! Pojďte cíči! Ujen, nahoru! Otoč, vylez odsaď! Plité ty! Stejně, zapri, stejně! Vy frýž odsaď jeden! Hauzi, sím, záda, hauzi! Láde se, záda! Pošel dopředu. Přiš ho záda. Záda. Zaprošet! Teto. Ano. Dobře. Ano. Můžeš. Pojď!
Messi. Mo. Ciao. Mo. Hello, back. Thank you.
špatný, vole. To vám tak nevím, vole. Máme.
Yeah.
varu, po tomhle varu. Sam! Dobrý balón, potom, potom! Cukec, cukec, svoska, svoska! Pojď,
Thank you.
Jiří, výborně, kurva! Oba dva.
Offside! Go! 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 Go!
Brava, drž, jo?
tady, pravá ruka. Pojďme, Pepe, Pojďme,
Hej, trošku hrajeme, jo, pořád, jdeme. Můžeš, rej? Blíž do středu, Bělo!
Otoč, otoč, dlouho!